Ahoj, vítejte na pražském srazu frontendistů. Je to v pořadí třetí nebo čtvrtý sraz, podle toho, jestli počítáme ten nultý nebo ne, jako správní programátoři. A dnešní téma je takový zajímavý. A já ještě než ho řeknu, tak mám totiž otázku, protože si nejsem jistý, jaká je většinový názor na jeho výslovnost. To znamená, je to UX, nebo UX, nebo UX. A mě by zajímalo, kolik z vás říká třeba UX. Říká někdo UX tomu? OK, pár lidí, jo. Říká tomu někdo UX? Jo, jeden. A říká tomu někdo jako ještě nějak jinak, jako UX třeba? Jo, takže takovej česko-anglický, tak já budu říkat taky UX, že to taky říkám nejvíc. To znamená, že dnešní téma je UX. A hlavně v Praze a budeme si povídat o tom, jak kodéři a UXáci spolu spolupracují a jak můžou spolu komunikovat a jak by spolu měli asi ideálně pracovat. A ještě předtím tady máme přednášku od našeho nového sponzora, což je Heureka. Heureka nám sponzoruje následující tři srazy, to znamená tady ten v Praze, ten další v Brně a pak ten další v Ostravě. A trošku seznámit vás s tím, jak to v Heurece funguje a taky vyhlásit takový malý překvapení na konci, vám přijde Marek Beniak. Já bych vám nejdřív rád řekl něco o Heurece a pak vám představím teda tu soutěž, kterou jsme připravili, která je fakt jako, myslím si, že jako jsme na to fakt hrdí. Jo. Takže, jsme Heureka. Lidi to znají většinou jako srovnávač. Občas mají pocit, že to jsou dva kluci v garáži, který to tam nějak jako bastlejí ty feedy dohromady. My jsme docela super služba. A tohle je jako důvod, proč jsme prostě super. Proč jsme užiteční, protože jsme vidět. A máme hromadu používaná celá republika. Z onlineových lidí jsme měli nějaký výzkum, že nás rozpoznávalo 96% respondentů. Jsme docela už dospělí. Jo. Máme 2 tera, což vás asi nezajímají v databázi. Ale na druhou stranu, my ty 2 tera těch dat, té databáze potřebujeme nějak srozumitelně zobrazit, jo, což už je možná jako trochu zajímavější. Dělá to všechno 14 vývojářů, počítám do toho i 3 sysadminy, který taky občas něco vyvíjejí, a jeden Scrum Master, což je další super věc, kterou děláme. My děláme Scrum, takže do toho kecáme docela do zadání, a jak se to má dělat, proč se to tak má dělat, takže se snažíme a děláme docela minimum jako blbostí, což je taky podle mě super věc, proč jako, jo, já to celý říkám, jako proč je u nás super pracovat, mimochodem, jestli to nedošlo. Jo. Já si pak dostanu k tomu, že to má i důvod. Jo. A kromě toho teda nás fakt jako hodně lidí vidí, takže my když něco uděláme, tak si toho lidi fakt všimnou, protože jsme přes Vánoce měli přes 200 milionů pageviews, další Vánoce to bude 250 milionů pageviews, pak to bude 500 000 pageviews. Prostě bude to mraky pageviews. Tak, děláme v malých týmech, což je taky super, protože si všechno organizujeme sami. Když si tým schválí, že použije nějaký framework, tak ho použije. Když si tým řekne, že použije nějakou technologii, tak ji použije. Když si tým řekne, že to udělá nějak, tak to udělá nějak. Jo. Málo kdo nám do toho kecá, já do toho klukům vůbec nekecám. Takže máme velkou samostatnost a velkou odpovědnost. Máme koš pod každým stolem. To je super. Jezdíme na hromadu školení a konferencí a takovejhlech věcí. Jezdíme tam, kam si řekneme, ne tam, kam nás někdo pošle. A všechno nám to zaplatí normálně. Jo? Jako cestu, ubytování, všechno. Příspěvek na stravný, všechno. Takže to si myslím, že je taky super důvod, proč u nás pracovat. Teda. Máme ženský v kanceláři. Nejsou to teda vývojářky, jo, to sorry, ale tak dobrý nejsme zase. Učíme se neustále nové věci, což je super, jsme jako dost nadšený. Zařídili jsme si Continuous Small Improvements Development, což zase znamená, že máme vyhrazenou tak hoďku denně, že si děláme, co chceme. Máme Xbox v kanclu, takže můžeme jako i tohle, ale spíš jako něco společného s nějakým vývojem něčeho. Pořádáme si různé akce, které spíš jako komunitní pro lidi zvenčí. Uspořádali jsme v Liberci takhle takový hackathon na Dart. Budeme v tom pokračovat. Chceme se tím trochu bavit. Další důvod, proč jsme super a proč je u nás super pracovat, je, že prostě respektujeme to, že každý má rád něco jiného. To znamená, že
kupujeme počítače dle nějakého výběru, pokud je to Lenovo, protože už jsme nějaká korporace, a nebo je to Mac, taky můžeme být Mac, ale můžete si na to Lenovo hodit klidně Linux, a nebo si na toho Maca můžete nahrát Windows. Jo. Nediskriminujeme. Jo. IDčko nám je v podstatě jedno. Jo. Poznámkový blok má když tak každej. A i na vývoj používáme super nástroje, máme to dobře řešený, teďka teda začínáme s tím stashem a je to úplně úžasný workflow, kde prostě vidíte ten business důvod změny, potom vidíte upravený soubory, diskuzi k těm úpravám, prostě všechno je to super, je to rychlý. Máme vlastní kluky, kteří se nám o to prostředí starají, takže když je něco potřeba, tak to máme jako vyloženě prostě minuty, hodinky, maximálně nějaký dvě, tři. Máme dvě serverovny, takže když je na nich potřeba nějaká technologie, teď jsme si řekli, že něco uděláme v Node, což je super, takže jsme si nainstalovali Node, trvalo to asi tak 10 minut. A koho hledáme? My máme další servisy, my máme například srovnání cen.cz a tohle je poprvé, co říkám otevřeně o této pozici, že někoho hledáme, není to ani na webu, takže jste první, kdo o tom slyší. My máme ten web a ten shodou okolností je třetí největší srovnávač na trhu. A my jsme na něj od té doby, co jsme ho koupili, jako nesáhli vůbec nijak. A on má pořád 12%, drží si to, ale chce roste. A my jsme to strašně rádi využili. V zásadě to běží na nějakých datech z Heuréky, to znamená, že tam není v zásadě žádná backendová práce na tom, ale chceme to udělat hezčí, chceme to udělat použitelnější, chceme zlepšit konverzní poměr a chceme, aby to byl víc minimalistický srovnávač cen, jednoduchý. A hledáme nějakého člověka, který je jako dobrý. Jo, musí být jako opravdu dobrý. Jo, jsme nároční. A když bude dobrý, tak to prostě dostane na starost. Když bude chtít projekťáka, my mu seženeme projekťáka, ale nemusí ho mít. Když bude chtít grafického, my mu zařídíme grafického, ale nemusí ho mít. My už dva grafický máme, takže může využít je. A dostane teda samozřejmě nějaký hranice, ale v zásadě, jestli s tou službou bude moct dělat, tak nějak jako co bude plus minus chtít. S tím, že bude mít backing té Heuréky, bude mít prostě veškerý náš servis, naše prostory a takhle všechno. Takže to si myslím, že je super příležitost. Dál hledáme juniory i seniory. Záleží na tom, jak se cítíte, buď to se dostanete k něčemu velkému a budete si zkoušet nové super věci, anebo vás naučíme hromadu super věcí, které prostě jste doteď neuměli a naučíte se pracovat na velké službě. Hodně se pouštíme teďka do nějakého AB testování, když je pravda, že kvůli kapacitám to trochu pokulhává, ale vyhodnocujeme ty věci a je super dělat u klienta. A hledáme lidi do Prahy i do Liberce. Takže kdyby někdo chtěl jako pracovat pod Ještědem, je tam krásně. V obou dvou kanclech máme terasy se sezením, v Liberci máme grill, v Liberci máme taky ten Xbox, ten v Praze není, ale v Praze je zase hezký výhled, jo. Takže to se počítá. Takže to když tak mě tady najděte nějak, marek.beniak@heureka.cz nebo práce@heureka.cz nebo kariéra@heureka.cz, něco takového, tak mi napište e-mail a můžeme se na něčem domluvit. My jsme si řekli, že uděláme soutěž, aby jsme jako opravdu rozvířili trochu vody českého internetu, aby jsme trošku jako dali o sobě vědět, že už jsme jako dospělí a že už jsme pořádní. Nejdřív čím začneme? Začneme tím, že chceme vidět tlačítko. To je docela jednoduché. Chceme, abyste udělali tlačítko. Nesmí to být jako úplně stáhnutý tlačítko od někat jinak, budeme to kontrolovat. Jo. A chceme, aby to tlačítko bylo prostě neskutečně epesní. Chceme prostě call to action tlačítko. Jo. To pak vystavíme na webu, všechny tlačítka, které nám přijdou, doufám, že jich přijde hrozně moc. To tlačítko je podmínka pro to, abyste se dostali k tomu reálnému, co budeme dělat příště, což vám řeknu na příštím srazu frontendistů, aby jsme to nějak jako trochu natáhli. Každopádně, abych vás namotivoval, proč máte udělat nějaký jako fakt dobrý tlačítko. Je jedno, jestli to bude button, nebo jestli to bude nějaký Ačko, nebo to mi je úplně jedno, ale jde o to, aby bylo nádherný, aby bylo neuvěřitelný, abych na něj kliknul a můj počítač se upgradeoval prostě nevím na co teďka. O co teda půjde? Ten web, prosím vás, zkuste to až v pondělí. Jo. Já se fakt omlouvám, ale jinak. Heuréka Devsy je náš Twitter. Jo, což i když se nechcete zúčastnit, tak dejte follow prostě, protože jsme super. Ale o co hrajeme? Kdo z vás zná Smashing Magazine? Zvedněte ruce. Les rukou. Všichni znají Smashing Magazine. Kdo z vás slyšel někdy o Smashing Conference? Kdo z vás jede na Smashing Conference?
Nice. Tak, a kdo z vás nejde na Smashy Conference, protože lístky jsou vyprodaný? A kdo z vás nejde na Smashy Conference, protože to prostě stojí 350 euro? Dobře. Tak a my jsme si řekli, že by to bylo moc málo. Takže my jsme koupili pro nás, protože my takhle jezdíme běžně, že jo? Protože jsme v Heuréce, můžete taky, když půjdete k nám. Tak my jsme koupili 5 lístků, protože jsme 4, co pojedeme. Jo. A ten jeden lupen, který teda obsahuje nejenom Smashing Conference, ale aby jsme jako nebyli úplně škrti, tak i workshop s Vitalem Friedmanem na responsive design, což je nějakých dalších 300 euro navíc, jenom tak jako mimochodem. Tak výherci pojede s náma, to znamená, že ho vezmeme a bude to, jako by byl v Heuréce, to znamená, že my mu zařídíme cestu, zařídíme mu ubytování, zařídíme mu lupen a pojede s náma na Smashing Conference. Na příštím srazu vyhlásím, co bude ta hlavní velká věc, která už nebude tak jednoduchá jako tlačítko. Ale my chceme nějakou galerii tlačítek. A ještě k tomu, abych vám dal nějaký teaser, bude to věc jako na dobrou věc, podpoříme tím prostě známou neziskovku a bude to prostě super.